Zdravím všechny Daily Challenge bude 20. srpna. Já jsem zpátky dovolené a tím pádem se vrací i videa, který jsem dělal předtím, že zase pojedeme Daily Challenge. A teďka pro dnešní den tu máme první challenge Biggest Fish Contest Completed. To je zase Pose versus Challenge. Musíte být v pose. Ty pose versus mod a toho těch pose versus modů vybrat právě tady ten Biggest Fish Contest. A každý stačí, když chytí jednu rybu, tak aby se mu počítalo nějaký skóre a jakmile dojde časomíra, tak máte tady tenhle ten challenge splněný. To máte nazměrat English Maze, ažme si na mapě za chvilku. Pak prodat pět věcí Gasovi, vám ukážu, kde toho Gase najdete, abyste mohli nějaké ty věci prodat. Potom máte zabít pět NPCček, zatímco jste nevidění, že z nějakého úkrytu, a když o vás neví. Tady máte Small Animal Carcass is Broken Down, takže když už máte stečnu nějakých pět mrtvolek, malých zvířátek, veverky a podobně, či plánky, tak na nich podržíte Enter a tím je jakoby vykucháte a zůstane vám z nich jenom maso, po případě nějaký ještě třeba drápy nebo něco, co se dá dál zpracovat. Máte chytit pět různých druhů ryb. To je jednoduchý challenge, akorát prostě musíte třeba minout lokace toho chytování, vyhazovat návnady tak, abyste měli možnost chytit různé ryby, co tam plavou kolem sebe. Protože to právě je o tom, že musíte chytit pět různých ryb, takže když chytíte stejnou, tak se vám to nepočítá. A poslední challenge, navštívit Kotora Springs. A Kotora Springs si ukážeme za chvilinku na mapě. Teďka teda mrkneme na Kotora Springs, kde může tohle místo. To místo je tady. Když se proportovat do Vapity, to je někam sem. Potom kousíček si jdete dolů. Tady už se vám bude počítat Kotora Springs. Evenu. A to je vlastně tenhle ten človíček, Hamish Sinclair, ten občas taky bývá v Daily Challenge. Teda jdeme na English Maze, vždycky toho buď tady v Rio Bravo, tady je to spodní část mapy. Fairlands Ranch a Hennigan's Dead. Konkrétně nebo McFarlane Ranche, tak tady nahoru je to bývají kolem cesty ty Englishmen. Poznáte to tak, že to jsou docela vysoké kytky, asi někam po kolena, mají žlutý květy, takže to neminete. A co my teď uděláme? Jednoduchý challenge a nejjednodušší na splnění jsou to vizity Totora Springs a English Maze. A ještě teda items Sold to Gas, pokud máte už něco nazbíráno. Ale docela blbý je to, že jsou ty místa daleko od sebe, jestli musíte přeportovat nebo dlouho je. To vezmeme. Tobě ať. Řazení. Prvně vezmeme ty English Maze. Na to se portnu teda do Medfordland Ranche. Potom budeme pokračovat. Na Kotora Springs a Gasset.
Jo, divo. Teda. No, ten challenge tam byl včera. Máte, nevím, jestli jet na vlaku nebo řídit vlak 280 metrů. A co jsem ukazoval, tak tady. Touhletou cestou pojedete. Myslím, že to nazbírat na nějaké jiné věci, jako ty raspberry a podobně. Ale mě tady budou mišmeny. Tak ano, to je tady tak. Tady je ten. Vidíte, že je to hodně nápadná kytka. Takhle, když je a denní doba už večerní. Nic moc, nejde to tak dobře poznat. Ten to vidíte na první pohled. Tady bylo ještě jedno English Maze. Jo, tím pádem máme na toho. Máme, kde je ten gas. Kousek od sumy. Nedalo. Jo. Za ním podívám. Takže to musím brát po oficiální cestě. Pět. Tady. Pojedu. Mezi stopama a právě. Takže po oficiální cestě. On to zabere vždycky daleko víc času. Co bychom mohli prodat? No. Medvědní drápy, když to. Okay, I'll take it. Okay, I'll take another one of those. Jeden. Sure, keep them coming. Máme splněný i čas. Super. Nahodíme Fordova pity.
Takhle od portu pojedete právě doprava, jak jste viděli, že já jsem to vydal. Tam malou chvilinku jedete už k tím jezerům. Většinou tady je i přepadení vlků. Takže tady máme splněny ty jezera. Jeden vlk, druhý vlk. Třetího nevím. A třetího. Vidíte, že pro tuhle tu zbraň to není žádný problém. Oh, ale to jsou hodně dobrý stavu. Dobré, že mám plný materiál, plný goods u tradera. Jo, všichni trojkoví holci. By bylo materiálu. No, co se dá dělat? Tak jo, se tady s váma rozloučím, mějte se pěkně. Nezapomeňte sledovat Twitch, kde probíhají streamy a taky YouTube příspěvky, na kterých zveřejňuji info o budoucích streamech. Pěkně a zase příště.